Tady jsme zahájili naše putování na řece Otavě. U mostíku jsme ho museli zastavit a vyložit z autobusu věci. Nejsme zde sami, je, dá se říci, plné tábořiště. I malý Vašík tady běhá. A tady už je náš tábor. Všichni se těší, jak vyrazí. Kde je odpad? Odpad je tady za rohem. Tak. Tady vidíte našeho drdaře. A Martine bourají sám. No, tady děvčata, těm to jde, těm to je paráda. Souhra, to je nejdůležitější. A Štěpán, ten je nějaký zmatený teď. No a takhle vypadá voda v Sušici. No a náš další člen už zkoumá vodu. Připlouváme ke kempu Šichovice pod hradem Hábí. Hrad Hábí. Thank you.
jsme v Horažďovicích u stadionu, kde jsme si dali oběd. A budeme po zdolání jezu. Budeme pokračovat dál. Tady je válec, budeme přetahovat. Jsme v kempu ve Střelských Hošticích. Stavíme stany. A služba dne bude připravovat večeři. Tábořiště je docela obsazené. A my jsme si našli nádherný místečko tady u ohniště. Odpouváme ze Střelských Hoštic, kde jsme nocovali. Jsme na jezu Horní Poříčí. Skoníčkovali jsme sedmi. Tady vyleváme. Jarda se napojuje a